Vítám vás u dalšího nového videa. Tentokrát se zaměříme na jeden pečlivě zdokumentovaný paranormální případ, který dodnes šokuje veřejnost a zároveň vzbuzuje mnoho dohadů. Opravdu je možné, aby zlý duch dokázal spáchat vraždu? Ano, zní to neuvěřitelně, avšak historické dokumenty, úřední záznamy a mnohá svědectví popisují, že se to skutečně stalo. Je to pravda nebo výmysl? Vydejte se s námi po stopách děsivého přízraku, kterému se dodnes říká Bellova čarodějnice. Pokud se vám naše tvorba líbí, tak určitě nezapomeňte kliknout na odběr. Už se blížíme k magické hranici 30 000 odběratelů, za což vám všem moc děkujeme. Jsme vděční. Vážíme se totiž každého kliku a pokud máte rádi záhady a tajemno, pak se určitě porozhlédněte po tištěném časopisu Záhady života. I v únorovém vydání najdete hodně zajímavého čtení. Například, ukradl Einstein svou teorii relativity? A teď už se nechme unášet případem, který dodnes nemá pragmatické vysvětlení. Náš příběh začíná v roce 1817, poblíž městečka Red River Station, kde už léta žije farmář John Bell se svou ženou a dětmi. Je hluboká noc a John Bell v doprovodu svého syna a přítele vyráží na lov. Krajina je ponořená do husté mlhy a ticho narušují jen výkřiky nočních ptáků. V dálce se ozývá neklidné psí vytí. Náhle z husté mlhy na muže něco zaútočí. Není to ale ani zvíře, ani člověk. A co tedy? Je to bytost z podivného světa halucinací a stínů. John Bell strhává z ramene ducha přítomně pušku a střílí. Bytost však tak rychle, jak se zjevila, zase mizí. Chvíli byl klid a Bellovi pomalu zapomínají na děsivou událost, které se staly svědky. Jenže Johnova dcera Betsy a syn John náhle na pozemku v noci začnou vídat podivná zvířata. Obří kočičí šelmy se zářivýma očima a stínové postavy, které mění tvar. Po čase se k podivným zjevením k jejich zděšení přidává i klepání na dveře a stěny domů. Nejprve zvenčí, potom i zevnitř domu. Podivné rachocení a škrábání neustává a Bell se svými staršími syny až do svítání vybíhá noc co noc ven a hledá i uvnitř svého domu, aby neviditelného útočníka chytil příčinu. Vždy se ale vrací s nepořízenou. Posuneme se o nějaký čas dál. Ve dnech, které následovaly, se Bellovic děti, pět chlapců a jedna dívka, začali ze spánku budit, vystrašené, a stěžovali si, že jim potkani nahlodávají nohy postelí. Jenže potkani to nebyly. Nedlouho poté se podivné jevy ještě vystupňovaly. Teď už se k záhadným zvukům přidaly i fyzické útoky. Z dětí v noci kdosi neviditelný stahoval přikrývky a jejich polštáře házel na zem. Zhruba po týdnu se ozval i odnikud přicházející hlas, který nesrozumitelně šeptal a také cosi zpíval. 11letá Elizabeth na tom byla ze všech Bellových ratolestí nejhůře. Kdosi, nebo spíše cosi, ji totiž brutálně chytlo za vlasy a vláčelo ji po zemi dětského pokoje. K teroru pak přidalo i škrábance a údery. John Bell s manželkou chtěli zpočátku událostí držet v tajnosti, protože si mysleli, že za neviditelným útočníkem stojí Betsyina přecitlivělost a nastupující puberta. V okamžiku, kdy ale Bell pochopil, že je ve hře cosi děsivého, rozhodl se podělit o rodinné problémy se svým nejbližším přítelem a sousedem Jamesem Johnstonem. Johnstone a jeho žena strávili na farmě Bellových hned následující noc a stali se tak svědky teroru, který se nezmírnil ani jejich přítomností. Z nich kdosi neviditelný stahoval přikrývky
a opakovaně je tloukl. Johnstone vyskočil z postele a vykřikl: ve jménu páně, kdo jste a co chcete? Odpověď sice žádná nepřišla. Zbytek noci ale byl už poměrně klidný. Utíkaly dny a týdny. A ataků neviditelné podivné bytosti přibývalo. Nejenže teď už byl zpěv ducha slyšet zřetelně. Útoky na všechny členy domácnosti byly také častější a agresivnější. Záhadná entita údajně zužovala Bellovi déle než rok, když se v domě začaly zjevovat další nejrůznější přízračné úkazy. Duch nebyl už jen jeden. Počet bytostí z jiného světa zrůstal. Mezi nejděsivější patřily ohnivé světelné postavy a poletující černé stíny. Farmář i jeho blízcí byli na zhroucení. Neměli ale kam jít. Všechny peníze vložili do farmy, která jim teď už přinášela jen a jen utrpení. A s pověstí, jakou v širokém okolí měla, byla zcela neprodejná. Bellovi se tu tedy snažili žít, ale moc to nešlo. Johnstonovi po všech děsivých událostech přesvědčili farmáře, aby s tím vyšli na veřejnost. Netrvalo dlouho a k jejich farmě přijížděli lidé z okolních měst, aby rodinu pozorovali jako jakousi atrakci. A všichni se shodovali na tom, že s domem vážně něco není v pořádku a něco děsivého a zkaženého dlí v místním okolí a stěnách. Podle zápisů z dobových pramenů tehdy přijel vyšetřovat podivný případ i budoucí prezident Spojených států Andrew Jackson. Rozhodl se totiž s několika vojáky strávit na farmě noc a odhalit podvod. Jenže ráno už ho zastihne na cestě do Nashvillu. Je otřesený a dušuje se. Raději bych znovu čelil britské armádě, než v tom domě strávit další noc. A pak, jednoho dne, duch promluvil srozumitelně. Rodina se právě chystala k večeři, když se jakoby ze stropu ozval nepříjemný skřípavý hlas. Jsem Kate Batesová, čarodějnice, a budu tě, Johne Belle, mučit tak dlouho, dokud nezemřeš. Jdu si pro tebe. Pak ještě hlas dodal, že farmář prý ženu v minulosti ošidil a ona následkem zlodějského obchodu schudla a zemřela v bídě. Chtěla snad Kate krvavou pomstu za své utrpení? Kdo tedy byla tato žena? Kate Batesová, sousedka, která měla s Bellem obchodní spory. Tady ale drobné rozpory najdeme. Protože i když se podle historických pramenů s Johnem soudila, se zbytkem rodiny měla údajně dobré vztahy. S Johnovou ženou si dokonce při práci často společně zpívali. Americký psycholog Nandor Forot přišel s teorií poltergeista. Skrze něhož se projevovala Johnova dcera Betsy. John Bell, vážený občan a vzorný křesťan, totiž podle některých indicií a klevet svou dceru sexuálně zneužíval. A její modřiny a škrábance mohly pocházet právě ze znásilnění. Zoufalí Bellovi zkoušeli všechno možné. Nepomáhalo nic. Ani přečítání písma svatého, ani vykrápění všech místností svěcenou vodou. Byly za ně slouženy i dvě mše. Ve stejný čas, každá v jiném kostele. Ale ani to s entitou nepohnulo. Útoky čarodějnice byly čím dál nebezpečnější. A entita znovu několikrát opakovala hrozbu. Pokračovat s tyranizováním Bellových, dokud John Bell nebude mrtvý. V průběhu roku otce rodiny bytost několikrát ošklivě zranila a zdraví farmáře se začalo rapidně zhoršovat. Trpěl nekontrolovatelnými záškuby v obličeji. Špatně se mu polikalo. Na podzim roku 1820 se jednoho dne už nezvedl z postele a 20. prosince téhož roku vydechl naposledy. K zodpovědnosti za jeho smrt se hrdě hlásil onen zlý hlas, který provázel rodinu farmáře od počátku smutných událostí. Bellův pohřeb byl jedním z největších Red River Station a ani na něm
si neklidná duše neodpustila poslední urážky. Existují desítky svědeckých výpovědí, které tvrdí, že v okamžiku, kdy opouštěli po obřadu hřbitov, se ozýval hlasitý smích, který přešel do urážlivého popěvku. Ze starých zápisů vyplývá, že zpěv čarodějnice nepřestal, dokud poslední člověk neopustil hřbitov. Dnes se o Kate Bellově čarodějnici učí děti v Tennessee ve školách jako o součásti historie jejich země. O případu z počátku 19. století totiž existuje mnoho záznamů a i dnešní záhadologové jezdí po čarodějnici pátrat a prohledávat nedalekou jeskyni, v níž se měla ještě za života Kate Bates ukrývat. Tento případ ale není jediný. Na internetu a sociálních sítích dnes a denně přibývají tisíce nových videí, která zobrazují děsivé události blízkého setkání s paranormálními jevy, a vy máte dnes možnost si takové setkání prožít společně s jejich protagonisty.谁说话呢，兄弟们？我操你妈谁！哎，谁呀？我操你妈谁！谁？我操！哎呦我操你妈！哎呦哎我操你妈！我操我操你妈！我操你妈！我操！啊，冲我过来的兄弟们！操你妈！¿Dónde estás? ¡Uy, cabrón! ¡Ah, no mames! ¿Qué? ¿Lo grabaste? Sí.
Mira, mira. No, ya no está, güey. Ya no está. Cuidado, cuidado. Co říci závěrem? Tento případ je nejlépe historicky doložený. Je ale i tak pravdou. Přijde o pouhý folklor, protože krom zápisu neexistuje žádný další spolehlivý důkaz. Nejstarší dochovaná zmínka pochází až z roku 1886, tvrdí americký badatel Ben Redford. A dodává, to už od události uplynulo 65 let a všichni mnozí aktéři byli mrtví. I přes jistou skepsi vědeckých kruhů však případ ducha z Bellovy farmy zůstává pevně usazen v americké historii. A co vy? Věříte v existenci zlých duchů, kteří dokážou udělat živým ze života peklo? Může být příběh Bellovy čarodějnice pravdivý? Nebo je to jen legenda? Dokázala by nenávistná duše, která po smrti nenašla pokoje, někoho zavraždit? Napište nám to do komentářů a nezapomeňte, že právě teď jsou v prodeji únorové záhady života a v nich najdete třeba případ muže, který se stal součástí tajných pokusů a dvakrát navštívil budoucnost. Jak pokusy probíhaly a co všechno spatřil? Stačí si dojít pro záhady života do stánku a všechno se dozvíte. Nebo můžete jednoduše kliknout na odkaz v popisku videa a objednat si únorové záhady života. Nebo rovnou předplatné i s výhodami do schránky. A teď už se budeme loučit, ale jen do příštího pátku. Děkujeme, že jste s námi a dobrou noc.